Ben Affleck a J.Lo chystají druhou svatbu. Muzeum získalo do sbírky hlavu vraha Pilčíka a The Sims 4 čekají nový inovace. V Praze do neděle zakázáno rozdělávat oheň a na některých rizikových místech si ani nezapálíte cigaretu. Stejně tak můžete zapomenout i na vypouštění romantických lampionů, protože ty jsou na blacklistu jak bysmet. Vítejte u dalších Fresh News. Pražští policisté naměřili řidiči skoro 4 promile. Ten strážník je přesvědčoval, že bydlí kousek a domů dojede sám. Policisté řidiče našli i s poškozeným vozidlem. Sdělil jim, že jede z práce, kolo vymění a pojede dál, neboť je kousek od svého domu. A kde se vám to stalo? No tady kousek! Jo. Ty do co staňte? Tam? Ještě. Rychlá zkouška je pozitivní s výsledkem 3,74 promile. Usměme. Pane řidiči, nebudete mi tykat za prvý a za druhý si držte ten odsuk, když jsem vám to říkal jednou. Pane řidiči, jménem zákona, zůstaňte na místě. Jménem zákona? Pane řidiči, opakujeme vás vyzývám, abyste zůstali na místě. Do svýho auta. Naposledy vás vyzývám, já jdu do svýho auta, jasně. Nešajte na mě! Já jdu do svýho auta. Naposledy vám to... Tak, pane řidiči, posadíte se, jo? Posaďte se. Poslouchejte kolegu. Tak, pane řidiči, v tuhle chvíli jste omezen na osobní svobodě. 48-letý muž byl v poutech převeden na policejní služebnu pro neuposlechnutí výzvy úřední osoby a pro podezření ze spáchání trestného činu ohrožení pod vlivem návykové látky. Téměř polovina generace Z používá k vyhledávání místo Google, TikTok a nebo Instagram. Podle interních údajů společnosti Google dává téměř 40% lidí patřících do generace Z přednost vyhledávání na TikToku a Instagramu. Tento trend by mohl časem omezit hlavní činnost společnosti Google a veškerá aktivita v oblasti doporučování různých produktů, například místních restaurací, by mohly být pro mladší uživatele internetu nezajímavá. Google proto oznámil změny, které plánuje provést ve svém vyhledávači, aby oslovil i mladší publikum. V nabídce by dokonce měla být i možnost, aby uživatel mohl zamířit fotoaparátem nad oblastí, kterou zrovna prochází, a okamžitě o ní a jim okolí získat informace. Ben Affleck a Jennifer Lopez chystají druhou svatbu. Po prvním obřadu přidali manželé na sociální sítě několik fotek z ceremoniálu. Udělali jsme to. Láska je krásná, láska je milá a ukázalo se, že také trpělivá. Ta naše čekala 20 let, okomentovala svatbu Jennifer Lopez. Po utajené veselce v Las Vegas chystá hvězdný pár svou další svatbu. Ben Affleck a J.Lo se znovu vezmou před rodinou a blízkými přáteli. Obřad by se podle exkluzivních informací serveru TMZ měl konat v následujících týdnech v Affleckově domě na pobřeží v Georgii. Muzeum policie České republiky získal do své sbírky hlavu sériového vraha Huberta Pilčíka. Zisk více než zajímavého exponátu v pondělí ohlásilo Muzeum policie České republiky. Ve sbírce má nově hlavu sériového vraha Huberta Pilčíka. Muzeum vzácný exponát poskytl Ústav soudního lékařství Fakultní nemocnice Plzeň. Muzeum tak vlastní prakticky jediné existující artefakty připomínající tuto kreaturu. Hlavu, posmrtnou masku a speciální upínací zařízení, které bylo u něho doma nalezeno. Podotýkáme, že se nikdy nezjistilo, co bylo cílem jejího uchování a nikdo uchování nařídil. To doplnilo muzeum. O tom, kdo byl Hubert Pilčík, se dočteš v našem článku, kde klasicky link najdeš dole pod videem. Do Sims 4 budeš nově moci si změnit sexuální orientaci svojí postavy. Každá postava díky rozšíření obdrží sérii parametrů, které hráč bude moci změnit. Budeš si moci vybrat, jestli tvou postavu přitahují muži nebo ženy. Budeš se moci rozhodnout, zda změníš sexuální orientaci postavy v průběhu hry, po jejím vytvoření nebo ji necháš nastavenou permanentně a se kterými gendry mohou mít postavy sexuální vztahy. Nebinární postavy zatím v The Sims 4 neexistují, což se prý může změnit v příštích měsících. Zastupování nebinárních postav vývojáři umožnili již v předchozích rozšířeních, které povolovalo změnit zájmena, jimž se postavy oslovují. Mechanika hry vyžaduje změny k tomu, aby mohla podporovat nebinární postavy, na čemž už podle designérky vývojáři pracují. To je pro dnešek všechno, klasicky nám nezapomeň dát like, odběr kanálu a příští týden další Fresh News. Díky moc a zase někdy čus.